Zdravím, vítejte u nás. Dobrý den, rádi vás tak vidíme. Vítejte u nás na faře, pojďte se na to podívat, jak se tady krásně pracuje. Tak třeba například paní Jana umí výborně plít, takže tady to bylo kdysi jako džungle a já jsem musel poslouchat tady nářky a nadávky zpoza plotu, jak ta církev se nestará o svůj majetek a jak má škaredý tady ten záhonek. A teďka je tady paní Jana a všichni mě naopak chválí, takže z toho mám já velikou radost a všichni, co tady do kostela chodí, tak vždycky v neděli řeknou, tady to takhle pěkně nikdy nebylo, takže zase paní Jana to tady krásně udělala hezky, takže za to moc děkujeme. Tak pojďte se pojít dovnitř, tam je to ještě. Takže na toho zaměstnavatele, to jsme teďka teda my, církev nebo já, farář, konkrétně to klade určité požadavky v tom, že když je třeba venku horší počasí nebo ta práce je hotová, tak se musí najít také nějaká práce jiného druhu, třeba v interiéru. Takže proto paní Jano využíváme krom té práce venku, která je jako prioritní, také má práci uvnitř v interiéru, tady přímo u nás v kostele, v modlitevně, ve Vrchlaví. Takže tady pomáhá utírat lavice, leští, takové ty dělá přesně ty věci, na které nikdy není čas, protože jsou to takové ty věci navíc a dělají se tak jednou za 20 let, takže nakonec se nedělají třeba nikdy. Takže paní Jana tady dělá takovou tu úžasnou práci toho někoho, kdo tady permanentně chybí celý roky, takže za to jsme moc rádi. A díky ní to tady taky krásně voní a vypadá to tady moc hezky, takže momentálně umývá okna, což je práce velmi namáhavá a na starých oknech je velmi pracná, takže za to jsem zase moc rád. Ještě taková důležitá věc pro zaměstnavatele je ta, aby si dobře rozmyslel, proč vlastně člověka se zdravotním postižením. Tak pro mě jako pro faráře není taky plně bez zajímavosti možnost poskytnout lidem, kteří třeba potřebují nějak začít znova, potřebují, já tomu říkám, měkký start. No, po nějaké dlouhé době, kdy byli ve zaměstnání, kdy nemohli se dostat k práci, tak si mnozí lidé nevěří. No, tak si myslím, že u nás právě v našem farním sboru nebo obecně v církvi je možnost začít tak nějak pomníku, takovou přípravu na zaměstnání. Tak myslím si, že je dobré, když může člověk po delší době bez zaměstnání začít takovým měkkým nebo měkčím startem, a na to si myslím, že právě ty fary nebo obecně církev je jak dělaná. Takže tady nejde tolik o čas, ale jde o to, aby ta práce byla vedená dobře, aby se tady člověk také dobře cítil a nabil jakousi novou sebedůvěru v práci a mohl si to vyzkoušet. Takže si myslím, že tady se to paní Janě moc daří, tady na téhleté kruchtě, tady hodně práce už odvedla a k tomu také patří jakási taková vlídnost, takže tady je kuchyňka. A v té kuchyňce si může udělat paní Jana čaj nebo kafe. Občas se taky dostaneme do nějakého kratičkého rozhovoru, takže já mám s paní Jany radost a myslím si, že ten měkký start se nám tady oběma stranám velice dobře vydařil. Jmenuji se Jana, byla jsem 3 roky bez práce, bez zaměstnání. Scháněla jsem si práci sama, což se mě jako nedařilo, protože jsem nemohla práci sehnat. Tak mě pak bylo doporučeno s tou sociální pracovnicí, že se mám zeptat na podporovaný práci Kampak, což jsem učinila a přes Kampak jsem získala tady zde práci. Jako líbí se mě tady. Jsem vděčná za tu práci teda, že jsem získala tady aspoň na ten poloviční úvazek. Protože opravdu jsem nevěděla, kde už sehnat tu práci. A u toho důchodu invalidního to se z toho už vyžít nedá. Takže jinak nevím, kde bych jako práci jinak schánila. Tu možnost vám dali, že jste za ní vděčná. Vděčná za tu práci, že mám aspoň na poloviční úvazek. Tak to bych asi teď viděla, stačí. Tak paní Jana, ta se k nám dostala přes službu diakonie podporovaného zaměstnávání Kampak. Byl jsem osloven, zda bychom jako církev nebo náš farní sbor evangelický ve Vrchlabí neměli zájem o nějakého pracovníka. Tak jsem nad tím přemýšlel, co bych mu tak asi dal za práci, a pak jsem si uvědomil, že tady té práce, kterou nestíhám, je vlastně hrozně moc. A tak jsem jako farář z toho měl radost, že taková možnost tady je, že se nám přímo nabízí a že tím ještě k tomu můžeme někomu pomoct. Paní Jana u nás pracuje asi tak měsíc a jsme si prací moc spokojeni.
Proč jsme se my jako farní sbor rozhodli zaměstnat člověka se zdravotním postižením? No, trošku obavy tady samozřejmě jsou z toho, jestli ta práce, kterou můžeme my nabídnout, bude odpovídat očekáváním člověka se zdravotním postižením, ale nakonec ta práce, kterou tady vykonává, je poměrně lehká, není nějak fyzicky náročná a myslím si, že to zdravotní postižení není tak vidět. Není něčím, co by opravdu bylo tématem.